Zbyněk Kličár. Dobrý večer, já jsem z Brna, což je dobrá značka humoru, protože vždycky, když to řeknu, jak se všichni smějí. A já jsem teda nějaký čas strávil v Bratislavě, profesně. A já jsem díky tomu objevil úplně nový svět, kde platí úplně jináčí zákony, pravidla, ale i fyzikální. Co to je nějací Slováci, prosím vás? A no, já jsem objevil svět českých drah díky tomu, jo. Jsem tam dojížděl vlakem. A já jsem pochopil, proč ti generální ředitelé těch českých drah jsou tak často zničení, zmoření, i když berou takový obrovský peníze. Proč odcházejí jako zdeptaný trosky. Já jsem totiž zjistil, že i přes těch 20 let snažení ten vlak do té Bratislavy nikdy nepřijede včas. Ale v 90% případů má zpoždění 10 minut. Já jsem dokonce přišel za jedním z těch železničářů na peroně a říkám mu, proč ten jízdní řád o 10 minut neposunete? Teď vám to bude jezdit na čas. A on mě řekl, no my to děláme. Ale už to má zpoždění 8:40 hodin. Jako v zásadě jsou jenom dvě možnosti, kdy ten vlak jede včas. Když ho nestíháte. Že? Druhá varianta, když do hry vstoupí paranormální jevy. Mně se to stalo s vlakem EC Avala, což je jako hodně jedovatý spoj, ve kterém, když usnete, tak se v lepším případě probudíte v Budapestské lety Vajonvár. V horším případě v Bělehradě. Ten den začínal krásně. Vstal jsem, ptáci zpívali, jasná obloha, jel jsem na to nádraží, byl jsem tam včas. Nebylo tam obligátních 5 minut zpoždění, ze kterých bude půl hodina. Všecko v pohodě. Vlak přijel, už jsem úplně cítil takový brnění, že něco není v pořádku, že tohle přece nemůže být pravda. A jistě balkánsky si to s náma trochu pohrálo, že v polovině té soupravy se neotvíraly dveře, takže jsme se tam jako uvnitř tak trošku udělali takovou tlačenici a ten vlak byl úplně narvaný. Jediný místo volný bylo v jídeláku. Když jsem si dal kafe, pochopil jsem proč. Že stálo 2 kila, že? A teď se tam konalo takový malý středoevropský mistrovství v pomalým pití kávy. Musím říct, vedli Maďaři. Slováci ti to do sebe museli hrnout a Srbové věděli, že to budou muset dát 2x. A když už jsem byl usazený, nedal se vystoupit, tak se ten vlak rozjel, z reproduktoru se ozvalo. Vážení cestující v Břeclavi. Skončilo to. A za 3 minuty zase. Vážení cestující Břeclavi. A takhle jako ta vlaková četa budovala to napětí. A všichni jsme si říkali, co bude v té Břeclavi, jako jo. A teď jsme dojeli do té Břeclavi a všechny nás vyhnali z toho vlaku. A to mnozí z nás ještě neměli dopitý kafe, jo. A teď jsme tam stáli a byla tma, zima byla, jo, mlha, vlak mizel v dáli a všichni ti Břeclaváci seděli doma, bylo jim to úplně jedno, žrali tam ten bůček a my jsme cítili prostě ten zmar a teď to začalo cvakat na té tabuli a najednou tam bylo napsané EC Avala, zpoždění 70 minut. Chápete, vy v tom vlaku sedíte a za minutu jste na peroně a ten vlak má za 70 minut přijet. Takže vám jasný, co ti generální ředitelé těch českých drah zažívají za dramata, jo? Když se jim tohle stane třeba 3x za den. Jo? Jak se to musí být smutný. A my jsme byli teda taky, ale musím říct, že neuplynuly ani 2 hodiny. A ten vlak fakt zase přijel. A byl zase úplně plný. To vám prostě hlava nebere. I když pak mě to teda docvaklo, oni, jak mají furt těch 10 minut zpoždění, oni se jednou za čas protnou a ušetří se celá jedna souprava, že? Takže prosím vás, až na jobs.cz uvidíte, hledá se generální ředitel českých drah, neberte to.